Milé posluchačky, milí posluchači, vítáme vás u další epizody nenásilného podcastu, kterou teďka otvíráme novou sérii. Jsme tu zase my dva, já, Petr Sucháček. A já, Petr Holík, ahoj. My jsme přemýšleli nad tím, jak tuhle tu sérii, kam ji směřovat, protože poslední jsme říkali, že se zadáme zpátky ke kořenům. No a nemáme pro vás velké překvapení. My jsme si my jsme zjistili, když jsme se nad tím bavili dál, že chceme pokračovat v tom chození zpátky ke kořenům, že pořád ještě máme co říct, pořád těch principů, na kterých stojí silná komunikace a zároveň z toho vycházejících nějakých technik, který vlastně tady můžeme pojmenovat, který můžou být praktický, je tolik, že, že, že tomu zkrátka ještě nějaký epizody chceme dát. – Taky reagujeme i na vaše ohlasy z toho, když jsme se o tom bavili i na workshopech, já mám teďka za sebou takovou delší sérii a vlastně ty ohlasy byly dost vstřícný k tomu, když jsem říkal, hele, nezahloubali jsme se už jako moc, není to moc filozofický, není tam málo praxe a vlastně ta, ta zpětná vazba, která se ke mně dostávala je, ne, ne, naopak, vlastně rozumím tomu v tom kontextu, tak to je něco, co jsme si přáli, aby tam bylo a zdá se, že to funguje, tak my v tom míníme s dovolením hmm. pokračovat. – Zároveň máme pár věcí, které chcem říct na úvod, protože už jsme dlouho neříkali, protože už jsme se dlouho neslyšeli. A to je, máme Patreon a máme YouTube a máme Instagram, takže pokud vám něco z toho vyhovuje jako prostor pro interakci s náma, pojďte do toho, my tam se snažíme být přítomní. Zároveň tady chci moc poděkovat, protože i za tu pauzu, co jsme nevydávali další epizody, tak nám přibylo několik patronů. Děkujeme. Moc si toho vážíme, fakt díky moc. Hmm. Klidně ten Patreon využívejte i obou směrně. To zatím to funguje tak, že, že vy nám posíláte nějakou podporu a my to tam krmíme epizodama, ale pokud se nás chcete na něco zeptat, pokud tam chcete poslat zprávu, tak, tak pošlete, my jsme vám samozřejmě k dispozici. Krom epizod teda krmíme poslední dobou Patreon také bonusama, tak z toho mám radost a mám radost těch reakcí, které na ty bonusy přicházejí. Tak to je další možnost toho, jak tam být v kontaktu. Hmm. Než se pustíme do dnešního tématu který je super, já se na něho hrozně těším, tak přece jenom dlouho jsme se neslyšeli, tak jsme, bychom jsme si dovolili takové malé osobní okénko, jako hele Petře, jaký byl tvůj, co to bylo, čtvrt rok poslední, co jsme nevydávali, necelej, a um, čím si ho trávil, ať už jako osobně nebo lektorsky? Jo, tak já se pokusím o nějaký takový kratší zhrnutí tady toho dalšího období. My jsme vlastně poslední epizodu natáčeli z kraje léta, přestože vycházeli potom později, tak můj červenec byl plný festivalů. Na některých jsem si to jenom užíval, na některých jsem byl trochu pracovně a některý festival jsme si vyrobili sami, takový nenásilkový malý festival hmm. s kolegyněmi a kolegy lektory a lektorkami. A to už je takový tradiční vlastně. A pak, pak jsem měl nějakou, nějaký období takový jako volno a celý srpen potom, zejména ta druhá polovina, se nesla v pedagogickém duchu, takže jsem byl na několika letních školách, konferencích, něco z toho jsem vedl a pak v přípravném týdnu se to pro mě přepnulo. Celý týden jsem měl workshopy s lidmi se zboroven, protože mají přípravný týden a školy jsou nějaký místo, se kterým se rád potkávám. Něco z toho byla nenásilka, něco nějaký pedagogický principy. No a od té doby dál už je to začátek semestru a velká lektorská jízda dneska jsem první den doma z takový devítidenní série, takže... <laughs> Začínáš hezky jako... Dobré přivítání, vítej! Je to <laughs> <a> tak. Natáčet. <laughs> tak, tak. Ale mám začerstva nějaké zkušenosti. Hmm. Co tvoje poslední období? Já jsem měl tu možnost si dopřát měsíční dovolenou, byl jsem, byl jsem pocestovat a potom a potom jsem se hrál zase do, do aktivit, které se nesly v duchu hodně toho okolo jako klimatických věcí, klimatického podcastu 2050, práce okolo fakt o klimatu. Myslím si, že tam mám taky nějaký nové zkušenosti, které jsem sbíral, když jsem třeba moderoval nějaký uh, diskuze o klimatické změně a transformaci, protože to je místo, kam se vlastně snažím přinášet principy nenásilí a mám dojem, že to funguje, tak možná se k tomu někdo dostane dneska, ne, ale a možná se k tomu budu mít možnost o tom popovídat víc. No a e, pak mě čekaly nějaký otevřený kurzy. S některýma z vás jsem se tam určitě potkal. Tak doufám, že se potkáme příště znova. E, a teď se nedávno zahajoval e, zase kurz na, na univerzitě celosemestrální, tak to, to je pro mě vždycky taková velká věc, protože jsou to sice malý úseky v tom týdnu, ale je to dlouhá, dlouhý čas, co se, co se s lidmi potkáváme. Tak. E, začíná to být zase živý po, dneska jsme měli čtvrtou, čtvrtou lekci, tak se těším na to, jak se to, jak se to bude dál vyvíjet. Jo, já se těším i na to, na, to, na to propojování s tím klimatem. Myslím hmm. si, že tomu věnujeme nějakou pozornost v hmm. našem podcastu. Díky moc. Co jsme vybrali na start uh, už šesté série, takže <laughs> už jdeme postupně, už se zaokrouhlujeme nahoru. Takže... Budeme slavit desátou brzy za čtyři roky. <laughs> – No to, co jsme vybrali, je něco, čeho, co se jmenuje, a ten název není od nás, ale Honorable mention. jak se řekne česky, teď já už to od tebe beru, že hmm. přebírám ty anglicizmy. – To je super, to je interdependence, <laughs> víš, jsme na sebe vzájemně závislí. Původně je to dílo Miky a Inbal Kaštan mm -hmm. a zároveň my jsme ho trochu přeložili a trochu doupravili, aby nám to sedělo do pusy a do našich zážitků. – No a to, jak se to jmenuje, je principy a předpoklady praxe nenásilí to je. Řekněme, že, že, k tomu, abyste ve světě mohli nějak fungovat a věděli podle čeho se rozhodovat, tak typicky potřebujete nějaký hodnotový rámec, nějakou filozofii, ať už je osobní, anebo je to třeba filozofie navázaná na nějakou jako spiritualitu nebo, cokoliv dalšího. Prostě nějaký rámec, podle kterého se rozhoduju, co teda chci, co nechci, co v tom světě chci podporovat, co nechci, kam zaměřuji pozornost, kam nezaměřuji, podle čeho dělám každodenní rozhodnutí, podle čeho dělám velký rozhodnutí. No a nenásilná komunikace je vlastně jenom nástroj, další nástroj, jak něco dělat. A principy a předpoklady praxe nenásilí jsou uh, jsou, jsou téma, který víc hovoří o tom, jako co teda vlastně dělat, co jsou ty hodnoty, na kterých to stojí. Pro mě je to velmi drahé. V několika celý tady ten, to, co nás postupně bude čekat, je takový jako desatero, který hmm. zároveň nějak neodkazuje k desateru, který je asi více zakořeněný v kultuře. To, proč je to pro mě důležitý? Jednak na každém úvodním workshopu rozdávám principy a předpoklady praxe nenásilí ve formě nějakého handoutu, protože mě přijde zajímavý, že Některé ty věci v těch cvičeních, některé ty předpoklady v našich cvičeních, to, co nenásilka umí dobře, se k těm předpokladům přiblížit skrz ta cvičení, jak je hmm. trénovat, jak tu pozornost přesně, jak jsi říkal. Když podle toho chci žít, tak jak to teda vypadá, jak podle toho udělám ty každodenní rozhodnutí, to umíme trénovat. Ale ty principy trénovat vlastně moc jako neumíme, protože je to spíš přesně takový jako filozoficko-hodnotový základ, ze kterého to vychází. A zároveň, ke kterému se můžu vracet. To je pro mě důležitý. Tam je to pro mě velmi praktické, že se k tomu můžu vracet ve chvílích, kdy mám dojem, že mám nejasno, nebo nevím, jak se rozhodnout, nebo mm, nevím, jsem někde na pochybách. Tak tady hmm. se můžu vracet k nějakým jako jednoduchým větám, za kterými jsou potom, ale jako velké pro mě vlastně věci, hmm. velké objevování, velký trénování. A ještě možná to mám chuť popsat trošku jinak, a sice někdy se, tak trochu bavíme o tom, jestli teda ta nenásilka jako funguje nebo nefunguje. Že? Tak to, tohle jsou ty věci, kterým, a teď jako jsou to fakt předpoklady principy, takže kterým musím věřit, který musím nějak jako přijmout, jo, zkrátka jsou to věci, Ale pokud takhle funguje můj svět, pokud přijmu tenhle ten jako rámec předpokladů, že takhle to ve světě chodí, tak potom ta nenásilná komunikace vlastně funguje, protože ona vede k tomu naplňování těch předpokladů, ona, ona pracuje s těmito předpoklady. Pokud mám ve světě jako jiné hodnoty předpoklady, chci, aby jako vidím, že věci fungují jinak, tak potom ta nenásilná komunikace tak trochu nefunguje, protože ona, ona prostě stojí na nějakým myšlenkovým rámci a ten vám, ten vám dneska představíme. A spousta z těch věcí pro vás určitě nebudou nový, protože my snad, když mluvíme na na komunikaci, tak logicky na tom stavíme no. od začátku tohohle podcastu. A vzhledem k tomu, že tohle je 57. epizoda, tak o něčem jsme se už někdy bavili. Uno. Tak pojďme na to. Dobře, tak mám číslo jedna zmínit. Takže první takový předpoklad, či princip praxe nenásilí zní, Lidé touží po stejných kvalitách, sdílejí stejné potřeby. Takže je to něco o, o těch jako univerzalitě potřeb. To, že potřeby existují, jsme zmiňovali mnohokrát. To, že jsou tak nějak univerzální, že po nich lidé touží a že, že je mají tak nějak všichni, tak o tom mluví právě ten první předpoklad. To, co je pak důležitý, nebo na tomhle vlastně nenásilná komunikace staví, tu možnost toho se setkat a porozumět si a potkat se v nějakém místě, kde, aniž bych musel souhlasit, tak umím porozumět, protože sdílíme ty potřeby bez tohoto předpokladu. By vlastně všechno ostatní kolabovalo všechny ty mediace, facilitace založené hmm. na tom, že pojmenujeme potřeby svoje a ty protistrany, tak by nemohly fungovat. Protože ten princip často je takovej, pojďme se pochopit na úrovni potřeb, že jo. To znamená, že když ti řekneš, že to toužíš po bezpečí, tak já si pod tím něco dokážu představit, se mnou to nějak rezonuje. Kdyby ta potřeba bezpečí nebyla univerzální, tak, tak ty řekneš bezpečí a já tomu nerozumím. No, takže, takže s tímhle to pracuje. A zároveň už máme jednu epizodu, kde jsme se potřebám a zejména pak strategiím, což je ta druhá část, hmm. to je ten nástroj, kterým se potřeby naplňují, jsme se věnovali do veliký hloubky a vlastně mě přijde hezký, že tohle je ten předpoklad číslo jedna. Hmm. Jakože od to jde dál? Chci k tomu říct jednu věc a teď ze zkušeností. Um, potkávám se s tím, že občas máme tendenci vnímat potřeby jako něco trochu konfliktního, jakože někdo může mít potřebu, která se mi nelíbí. Jo? Že ta, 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 ta jeho nebo její potřeba není v pořádku, to já jako odmítám. Hmm. To typicky znamená, že, že nejsme na úrovni potřeb, ale na úrovni strategií, protože strategie jsou v konfliktu, potřeby ne, potřeby jsou u nějaké univerzální hodnoty. Um, a, když budu na ten princip následovat, tak to, co s tím můžu dělat, je jako opravdu za, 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 každou jako činností nebo jako hledat v lidech to, že, že mají nějaké krásné potřeby. A ty potřeby jsou krásné, obdivuhodné, lidské. A jsou krásné, obdivuhodné a lidské jako pro nás. I ty cizí potřeby, když to tak řeknu, protože jsou univerzální. Takže já opravdu můžu hledat něco, jako hlubokýho, lidskýho a pravdivýho to každým z nás. A pokud jsem to nenašel, tak to je znamená, podle tohoto principu, ne, že to tam není, ale že jsem to ještě nenašel. Hmm. Ale najít to můžu. Tak to je něco, o čem se můžu snažit. Já k tomu chci jenom přidat, že často mám dojem, že když se tohle děje, jenom, že když jsem to ještě nenašel, takže vlastně můžu jít ještě trošku hlouběji. Hmm. Že... Miky Kaštan má taky tu knihu Nejvyšší společný uh, násobek, nebo nevím, jak přesně to je. Ale že vlastně tam je ještě někde to místo, že vlastně možná ještě tohle je možná ještě o něco kontroverznější, nebo tady je to ještě kontroverzní, tak co je ještě zatím? Kde, kde už je to místo, kde si řeknu, jasně, já se taky chci mít doma dobře a ty taky, hmm. jasně. Akorát to možná pro nás momentálně znamená trochu jiný věci, ale tady tu, tady už jsme v pohodě. Tady, potřebu si tam taky už, dokážu představit. To už je, to, je místo, ve kterém které se můžeme potkat. Mm -hmm. jo. Dos. Číslo dva. Číslo dva. Velmi hezky souvisí s číslem jedna a to je vše, co lidé dělají, jsou pokusy naplnit potřeby. Co to znamená? Prostě, když máme potřeby, tak ty potřeby chceme prožívat jako naplněné a vyvíjíme různé aktivity, různé strategie k tomu, abychom je naplnili. A tyhle ty pokusy můžou být někdy neuvědomovaný. Já vlastně se nich, vlastně nevím ani, že chci nějakou potřebu naplnit, ale dělám to. Můžou být i nefunkční. Jo, já, já, možná nemusím jako vědět, nemusí se mi to dařit naplnit nějakou potřebu, nějakou moji strategii, ale stejně, stejně to dělám. Uchyluju se k tomu k nějaký, k nějaký strategii, abych potřebu naplnil. Na tohle mám moc pěkný příklad neuvědomovaná a nefunkční je e, znám místa, kde někdo, když chce víc pozornosti nebo chce víc porozumění, tak začne opakovat tu věc, ale na nahlas. Jakože začne křičet. Jo, a často, často, kdyby se z toho člověka zeptal, tak vůbec neuvažuje v jazyku potřeb, vůbec na tím neuvažuje, prostě řekne, no já to chci po svém a zároveň to je nějaká jako strategie na tu potřebu a to, jakou strategii vyvíjí, když se to nestane na poprvé, je udělám úplně to samý, jenom to udělám s vyšší intenzitou hlasu. Hmm. To je tak, jak to potkávám v různých kontextech. Mně napadá takový ten příklad, jako u, u dětí to často je, jako že když chcou děti pozornost, a se spomínám jako na takové ty situace z prvního stupně nebo ze školky, jo, prostě když když jsem běhal za holkama, chtěl jsem, aby si mě všimli, tak moje nejlepší strategie bylo přijít a udělat jim něco fakt nepříjemného. Yeah. <laughs> to ne, nebyla to většinou funkční strategie. Jako, jako je, jak určitě tě si tě všimli, ale možná nechtěl jenom, aby si tě všimli, možná chtěl ještě nějaký další potřeby Možná chtěl nějakou kvalitu toho vztahu, která prostě, tato strategie úplně nefungovala. No. Hmm. No to, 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 co k tomu chci říct, je, že hele... Uh, Zase je to něco, s čím můžu chodit po světě. Jo? Co tenhle ten princip říká, že za každou akcí, za každou větou někoho, ať už nám případne jakkoliv stupidní, ať už nám případne jakkoliv jako mimo, nebo zlá, nebo divná, je nějaká potřeba, která se dá najít a která je univerzální. Dá se s tím asi od tohoto místa mě vedou dvě myšlenky, tak já se vydám po jedné z nich. A jedna je, no někdy je to fakt těžký těm druhým porozumět, jako ve smyslu, aha, tak co je zatím? A někdy, a to je pro mě vlastně zajímavější příklad, až bych někdy řekl, někdy je těžký porozumět sobě. Mm -hmm. Že já někdy sám se nezachovám v nějaký situaci tak, že by to vycházelo z nějakého, jako jasně byl jsem, jako orientoval jsem se v sobě. A pak je pro mě hrozně zajímavý, zejména když je to nějaký chování nebo něco, buď co se opakuje, nebo něco, co... Co se mi fakt nelíbí, že jsem udělal, tak mě opravdu hodně stojí za to se trošku jako prokopat k tomu, hej, tak ale o co jsem teda stál, nebo co hmm. jsem chránil, nebo co, co teda vlastně, o co mi tak šlo, že mě to vedlo te, jako k něčemu, za co se zpětně nepostavím. No? Často situace, které jsou pro mě, mají silný spouštěč, že najednou si všimnu, wow, já jsem se teďka fakt mě něco jako hodně naštvalo, nebo jsem z něčeho, mě z něco hodně zasáhlo. A tak zase to že, to, že mě něco hodně zasáhne, já nějak reaguju, třeba prudce nebo, nebo naopak nějakým jako zamrznutím, ústupem nebo něco. To jsou všechno nějaké strategie. A stojí se to občas proskoumat, jako poznat sám sebe v tom, tyho proč, proč jsem v této situaci reagoval takhle. A to, to, proč je právě to, že zatím je nějaká potřeba, která je neuvědomovaná. My jsme měli teďka víkendový workshop a ten on byl teda fakt hodně dobrý. To fakt strašně to sedlo a strašně zajímavá skupina. Byla tam takový jako jenom mimo děk, takový strašně hluboký zamyšlení. A byl tam, byl tam jeden, jeden, pán, strašně jako příjemný, milej, vypadal dobře, jako je mladý, jako plný života. A najednou tam prostě tak seděl a úplně se jako zaseknul a říkal, já jsem byl s tebou v diádě, my jsme byli spolu v diádě a já jsem vůbec nebyl schopný říct, co se ve mně děje právě teď. A já jsem si uvědomil, že, že tohle je něco, za co jsme se sami sobě doma vždycky vysmívali. Že, uh, že, to je slabost. Že, že vlastně mít tady ten typ pocitů, jako Hle, něco se mně děje a možná to není jen příjemný. A bylo to jako velký zamyšlení v tom, jako to, co jsi teďka popsal, že jako když se stane nějaký silný trigger nebo nějaká ně, něco, tak možná zatím jsou jako různé věci. A tady bylo jako vidět, že, že, se děje k nějakému jako posunu, že on, on tím, jak to pojmenovával, tak se mu děl ten posun, že si říkal, jo, tak tohle je možná něco, co mi neslouží. Jakože já mm -hmm. to mám uložený mm -hmm. jako svoji reakci. Že jako objevil vlastně dlouhodobou nefunkční strategii, nějaký Jo, jo, jo. jo. Mm. A tam bylo, jako to bylo pro mě v něčem takový ten jako magický moment toho, co ten workshop jako umí někdy způsobit. Mm. A já, určitě jsem to neudal já, je to nějaká kombinace těch faktorů, ale tohle byl ten moment, kdy jsem si říkal, hej, tak tady, tady se nějaký hlubší porozumění tomu, že ty potřeby by se daly naplňovat jinými strategiemi, než jaký mám teď k dispozici. A jsou to silní momenty i jenom tomu být přítomný, že jo? Mm. Když, když někdo v mý přítomnosti takhle něco objeví. Jako když já něco objevím, tak to je jasné, to mě není můj svět, ale jako ještě už jenom, už jenom, být u toho je vlastně krásný. Hmm. No a ještě jedna věc, která se k tomu asi sluší říct, je, když se to teda jmenuje předpoklady a principy praxe nenásilí, tak jedna z těch věd, kterou tam má i přímo Miky, je, že k násilí se prostě lidé uchylují, a to k násilí v různých podobách, se uchylují prostě tehdy, když nevidí jinou strategii, jak jinak to udělat. Hmm. Já si myslím, že, že, že Rosenberg říkal něco na ten způsob, že jako válka je vlastně nejtragičtější způsob jako vyjádření potřeb, nebo hmm. jako snaha o normální potřeby, že jako je. i ty extrémní strategie jsou pořád strategie, které jsou jako opravdu nešťastné strategie o naplnění nějakých potřeb. Hmm. Číslo tři? 3 Princip a předpoklad číslo tři říká, že pocity a emoce ukazují na to, zda prožíváme svoje potřeby jako naplněné nebo nenaplněné. A to tak, že když mám nějakou potřebu naplněnou, tak z toho přichází nějaký příjemný pocit, A když nějakou potřebu prožívám jako nenaplněnou, tak z toho přichází nějaký nepříjemný pocity. Hmm. Tohle je jedna z jako věcí, která mi zase přijde, že někde úplně jako v základu nebo pro mě. Pro mě úplně někde v základu porozuměním mě samému a nenásilné komunikaci, to provázání hmm. pocitů a potřeb. Uh, nevím, kde jsem to vyčet. Myslím, že jsem to někde vyčet, uh, ale a určitě už jsme to v podcastu zmiňovali, protože o prožívání byly hned jedny z prvních epizod, ale to, že jsou pocity jako kontrolky, které jako se rozsvícují tak, jak v tom autě, jako a říkají všimni si, nějaká potřeba je v nějakém stavu, to je pro mě jeden jako z jako game changerů mýho života toho vůbec si všímat těla a všímat si pocitů a snažit se jako přijít na to a nenutně jenom tou hlavou, ale jako vůbec celým tím svým jako bytím přijít na to, k jaký potřebě, k jakým potřebám se teď jako vztahují. Jo, tak to je, pro mě, to je pro mě... jeden z těch předpokladů a principů, který si hýčkáme, je mě fakt jako velmi drahý, protože mě hmm. skvěle slouží, jako skvěle. Přesně oproti tomu, jako naučenému vzorci to nedělat, hmm. tak, tak, tohle, tohle je pro mě silný. A zase to, co tady, a tady jsou to zapojení taky nějaký předpoklady, protože Lidé neprožívají potřeby jako naplněné nebo nenaplněné jako vždycky ve těch stejných situacích. Hmm. Pro někoho sedět na zastávce v dešti je naplněná potřeba prostoru a pro někoho sedět na zastávce v dešti je brutálně nenaplněná potřeba prostoru. Ono totiž, to jestli nějakou potřebu prožívám jako naplněnou nebo nenaplněnou, vychází zase z nějakých mých jako představ, předpokladů, očekávání, interpretací toho, z nějakých mých vlastně mentálních modelů bych řekl, hmm. jako, který se mi k těm potřebám vážou. A dovedu si hodně představit, že to je jako kulturní a teď jako hmm. fakt velký kultury a pak rodinný kultury a tady těch věcí. Zároveň mi prostě přijde jako ten rozdíl konverzací, jako jestli si užíváš sedění v dešti na zastávce a, a zažíváš líbí pocity a nebo tě to strašně štve, je úplně jiný typ konverzace, než jestli je to dobře nebo špatně. Hmm. Jo, zase, zase jenom ta jako vlastně jako citlivost k tomu, k té diverzitě toho, že různí lidé naplňují své potřeby různě a i možná v závislosti, a teď jako už vůbec neřeším, jako kulturní, jako když jsme prostě jiný národnosti, že jo, tak máme prostě svoje jako rituály na to, jak slavíme. Jo, jako. tam je to podle mě no. hrozně hezký takový potřeba, jako je respekt. Jo. No. Jsou kultury, ve kterých, jako když se ti dívám mu do očí, tak prožíváš jako potřebu respektu naplněnou. Jsou kultury, když se ti nedívám do očí, tak prožíváš potřebu respektu naplněnou. Jo. Jsou kultury, kde když u jídla mlaskám a, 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 říhám, tak prožíváš potřebu respektu jako naplněnou. Jsou kultury, kde když tohle děláš, tak, tak to je hodně jako Jo, takže hmm. opravdu to se to váže zase k nějakému, k takovému dědictví nebo jako principům, který máme v sobě. No. Pro mě jsou to jedny z nejlepších konverzací, je jako když vidím někoho užívat si něco, čemu nerozumím, tak to je pro mě jako jedna z nejvíc fascinujících věcí <laughs> se ptát, jak to pro tebe funguje. Protože to je vlastně jako krásný rozšiřování mého vnitřního světa toho, hmm. toho co, co, se může stát. A poznávání nějakého tajemství druhého člověka, no, což je krásný. Hmm. Číslo čtyři? Můžeme. Číslo čtyři. Nejpřímější cesta k vnitřnímu klidu vede skrz sebe napojení. To je pro mě věc, která... Jako je pro mě důležité uvědomění, že to je vlastně nějaký předpoklad násilí. A sám si říkám, tyjo, jak, jak, moc tohle aplikuju, nebo jak, jak, moc s tím jako pracuju. A ono to totiž znamená, o čem to hovoří, o tom, že, že naše schopnost prožívat nějaký vnitřní klid, nebo nějaký jako no, vnitřní pohodu, nějaký jako usazení, nějaký tu vnitřní pevnou půdu pod nohama, já to tak často jako mám, tak ani tak nezávisí na tom, jestli mám potřeby naplněný nebo nenaplněný. Ale i přesto, že mám nějaký potřeby nenaplněný, tak nějaký kvalitní napojení na sebe sama, nějaký jako ukotvení se sama v sobě, může ten vnitřní klid přinést. a, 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 a hodně to hodně to potkávám na workshopech, že vlastně ty potřeby nejsou od toho, aby byly naplňovaný, protože to prostě nejde vždycky. To jako není možné mít pořád naplněné všechny potřeby. Ale to, co je možné, jako se k tomu neustále vracet, neustále obnovovat, je být v kontaktu se svýma potřebama. A tenhle ten princip říká, že jenom tohle, jako být v kontaktu se svýma potřebama, být napojený sám na sebe, samo o sobě nese nějakou kvalitu. A to je nějakého vnitřního klidu, nějakého takového usazení. Mně, moc, mě se moc líbí to slovo usazení. Vlastně víc než ten klid, ten mám dojem, že má nějaký konotace, jakože, že to vevnitř, že to napojení je nějaký jako klidný, že a toto hmm. to je pro mě takový nějaký, víš, jako pomalý, že to má nějaký jako kvality ještě sebou, ale to usazení, jako nějaký vyladění sám na sebe, jako kdo teď vlastně jsem a co se mi děje, je pro mě v tomhle ohledu strašně jako důležitý. Já to vlastně ani nemusím pojmenovávat nikomu jinému. Že mě vlastně hmm. přijde, že já jsem pak, jako já jsem pak já, to zní jako hrozně divně, ale jako nějak jsem v nějaký integritě, v nějakém souladu v tom a rozumím si, jestli teď spíš potřebuju Jakože když se to stane a i když jsem v blbý situaci, tak mám dojem, že to beru s větší lehkostí a s takovým, jako nesnižuju ty věci, co se dějou, ale zároveň na ně mám nějaký náhled, nejsem jako utopený v tom, že jsem obět nějakýho prostě vnějšího, nevím, světa, ujel mi autobus prostě a prší a, a, a všechno se proti mě spiklo a všechno je na tak vlastně si někdy jenom jako uvědomit, že... Hej, bazálně, prostě mě to štve a něco nestihnu. Možná o tom hmm. potřebuji dát někomu vědět, ale vlastně je to spíš votravný než cokoliv jiného. A nerad chodím někam pozdě, což je můj vzorec, který mám a ten mám vlastně docela rád. Tak vlastně ještě, ještě si uvědomím, že to napětí často nevychází z toho, že se děje nějaká velká tragédie, ale že vlastně to je jenom něco, co já fakt prožívám nějak úkorně. Tak to jsou pro mě jako momenty zase toho, jako ano. Hmm. Mně se k tomu váže věta, kterou často používám vůči sobě a dneska jsem ji použil na, na workshopu. A to je, z jakého místa to vychází. A typicky mluvím o nějaké reakci. Jo? Když mám nějakou reakci vlastní nebo, nebo chci mít nějakou reakci vlastní, říkám si, tak to a tomu Petrovi musím říct, že prostě něco. Tak ta otázka, hele, z jakého místa to vychází? Vychází to z místa vnitřního sebe napojení, jako vnitřního usazení. Teď stojí nohama na zemi, jak říkáš, cítím se jako já, jo? Jako, že jsem sám sebou, mám, mám jako důvěru v sebe sama, že, že, tady sám jsem se sebou přítomný, jestli to dává smysl. Um, a potom, když moje reakce vychází odsud, tak jsou typicky mnohem kvalitnější, jakože to vnímám, i jejich dopad na svět je mnohem jako kvalitnější, víc naplňujeme záměry, než reakce, které jsou bez napojení. Které jsou takový ty jako trigger, tak, tak jako trigger response, jo, nějaký spouštěš, tak nějaká rychlá odpověď, nějaká reakce bez, bez toho sebe napojení. No a to, co k tomu chci říct, je, že to sebe napojení nemusí být vždycky půlhodinová reflexe pocitu a potřeb. Ono někdy fakt stačí jako nádech, výdech. Já chtěl ne, nebo já mám takový jako co se v břiše? Je jako moje instantní sebe napojení, krátký, hmm. protože já vím, že když se děje něco divného, tak já to často cítím v břiše, když nějak začne jako, se mi jako stahovat ty svaly nebo to nějak jako bolet, tak to znamená něco se děje divného. Tak často i v nějaké konverzaci, když jenom chci nějak reagovat, tak jenom takový jako napojení. Co má to říká moje břicho? OK, jo, oh, jo, jo, tak jsem tady. Hmm. Teď regu, z tohoto místa. Chce se mi dodat dvě věci. Jedna je: když v tom sebe napojení najdu, že se nemá moc fajn, tak máme jednu epizodu, která se věnuje tomu, co dělat, když je vám těžko, tak to je jako nějaká, nějaká jedna věc. A druhá věc se mě k tomu pojí, a ona je trochu workshopová pro nás jako lektorsky, ale z druhé strany mě přijde, že má jako obecnější platnost je, že jako to, jak tam jsem v tom prostoru, je často to důležitější, než to, co přesně jako se tam teď děje. Jako my to lektorsky říkáme docela často, hmm. protože jako zadat nějaký cvičení umí kde kdo, ale ta Podstata té přítomnosti je v tom, jako, v tom, jak je to provedený. A to z místa napojení vypadá pak dost podstatně jinak. Hmm. Pak to nikdy není dvakrát to samý, protože prostě já tam dvakrát stejně nebudu. Jo. A ta skupina nebude stejná, ten A kontext to z... nebude Přesně stejný, tak. A to je všechno, co s tím může být kontaktu. No? Číslo, číslo pět. To je moje velmi oblíbený. Hmm. Tak já ho přečtu. A ty pak řekneš, proč je tvoje oblíbený? Sínko. Číslo pět. Princip číslo pět říká, že volba je vždy na nás. Já mám rád, když jsou ty předpoklady trochu jako šťouravý. A tenhle, tenhle mě přijde jako, že je kontroverzní. Trochu provokuje, jo, Mně mm -hmm. se k tomu moc líbí Rosenbergová uh, historka o tom, když uh, vyrůstal a on vždycky vyprávěl nějaký tady ty historky. No, on vždycky vyrůstal. A on vždycky vyrůstal. <laughs> uh, a on nějak říkal, že tam bylo hodně jako násilí tam v tom, v tom období, když tam byl a že prostě uh, někdo za ním přišel s nějakou otázkou typu jako peníze nebo život. A on mu říkal, peníze nemám. A, a teď jako uh, že i v téhle kritické situaci jako tam poukazoval na to, že vlastně jako i v těch jako úplně fatálních momentech ta volba je vždycky na nás. Mně se líbí, myslím, že v originále tenhle tenhle předpoklad zní choices inner, jakože to je vnitřní záležitost, že i když někdo přijde a řekne tak podepiš nebo vypadni, tak uh, tak ty jako ano, možná se rozhodneš pod tlakem těch okolností, ale ta volba tam prostě existuje. A je to jako přesně ten jako protilátka vůči tomu, jako já si pamatuju, po, po, když skončila druhá světová válka a byly ty procesy norimberské a takový ty další, tak, tak spousta lidí, a do dneška to slýchám kolem sebe, jako musel jsem, je na to předpis. A takový to jako, jako zbavování se té zodpovědnosti za to, hmm. že tu volbu jsem udělal a dost často se mi udělal vědomně a na nějakých věcech se podílím. A vlastně mně přijde, že do té míry, do který to zní fakt jako tvrdě, jakože vlastně jsem tím pádem jako zodpovědný, jako hrozně moc, tak do té samé míry mě to vnitřně může i osvobozovat v tom, je, že jako ne všechny volby udělám tak nejlíp, jak dovedu, ale zároveň i z toho jako se můžu buď poučit, anebo spolužít sám se sebou i s nějakými svými volbami, který vlastně nevím, umím spochybňovat, nebo svět by je možná spochybňoval. Hmm. No, tohle je hustá věc. Já mám dvě myšlenky takový k tomu. Jedna z nich je, hele, tenhle ten princip je pro mě recept na bezmoc. Jako proti bezmoci, jo. Protože já a zase jsem to potkám, to zejména v těch jako třeba klimatických věcech, jo? jakože hodně lidí zažívá velkou bezmoc, nebo je prostě v háji z toho, že se to děje a že to nějak dopadá a cítím se, že s tím nemůžu nic dělat. Hmm. Ale pokud já přijmu, že hele, já mám vždycky volbu a to, já nemám vždycky volbu jako zařídit, co udělají ostatní a, a, jako politici a nevím kde kdo, ale já mám vždycky volbu zařídit, co udělám já, jaký postoj já zaujmu. A a to mě jako vlastně ve výsledku zmocňuje. Já v tom cítím vliv na svět. Já, já si můžu vybrat, co budu já dělat s tím světem. No, jakým způsobem já se k němu postavím. To je tak no tak jako recept na bezmoc. To je jedna myšlenka. A, a mám druhou, nebo chceš něco? Chceš reagovat? – Ne, mně jenom, jenom přijde důležitý říct, je, že jako co je v rámci mých kapacit. Jo? Že možná, hmm. možná, když jsem, nevím, malej, chudej, v, v, vodněkat, tak mám jako míň kapacit moje volby budou jako menšího rozsahu, ale existují. Možná když jsem předseda vlády, tak mám větší volby k dispozici a tak, ale mně na tom přijde hezký to, že jako žádná ta, žádná ta pozice není dost malá na to, aby tam ta volba nebyla. Mm -hmm. A v tom mě to přijde, že to je právě proti té bezmoci a tomu, jako postavení se do role oběti, které se něco děje, na co já nemám vliv, tak to mně přijde, jo. že je. A myslím si, že to pro spoustu lidí vlastně tenhle princip může být fakt jako vysírající tím, že jako poukazuje na to, jako v té generálně špatné situaci, ale stále bys mohl něco dělat. Jako něco maličkýho by si v tom mohl něco dělat. Hmm. A to je někde nepříjemný. Minimálně vnitřně. No. A to je ta, to je ta druhá, druhá moje jako myšlenka, kterou chci říct, že já si často nemůžu, ta volba často není v tom, jako co se mi děje na světě. Protože jsou věci, které se nám tak trochu dějí. Jo? Jako to, že to, že probíhá někde válka, to, že tady probíhá nějaká environmentální prostě krize, to, že e, mi ujede autobus, protože jel o tři minuty dřív, než měl podle jízdního řádu, to jsou věci, které se mi prostě dějí, to já jako neovlivním. Tam tu volbu nemám. Já nemůžu zařídit, aby ten autobusák, byl, no, možná bych nějak strategicky mohl, těžko, těžko. Ale to, co já můžu udělat, je, vždycky mám volbu toho, jaký k tomu zaujímu postoj. Já nemůžu ovlivnit to, že budu mít naplněnou nějakou potřebu, jako ze 100%, jo? jako zajistit, že prostě tato potřeba bude v pět hodin odpoledne naplněná. Ale můžu vlastně ze 100% zajistit, jaký postoj zaujmu k tomu, že ta potřeba naplněná není. Zaujmu ten postoj ten, že nevím, že se z toho jako zhroutím, nebo zaujmu ten postoj, že si dám čas pro sebe na sebe napojení, nebo zaujmu ten postoj, že se opravdu vynasnažím najít strategie, které by ji naplnili, nebo zaujmu ten postoj, že to rozdýchám, jo, jako to... A nebo vynadám lidem kolem, že to je jejich chyba. Přesně, přesně. Takže, takže to, že se něco děje, to neovlivním. Život se děje, ale jaký postoj já zaujímám k tomu životu, to je vždycky ta volba, která je inner, která je vnitřní, hmm. která to je vždycky dostupná. A Zase jenom mě tak v hlavě, dneska dělám takový ty cross-postování na jiné epizody a tady mě nejvíc napadá ta epizoda jako pět způsobů, jak se vyrovnat s problematickými situacemi. Že to je taky jako nějaký základní rozcestník voleb, který v té situaci mám. Hmm. A navíc volím furt, vlastně když zvolím nějakou volbu a ona neklapne, tak já můžu udělat na základě svého ne na sebe napojení prostě jinou. Jo, že to není něco, co prostě zvolím jednou a už je navěk dovoleno. A ještě se mi chce říct, že a to jde zase zpátky k té zodpovědnosti trochu, a může to být nepříjemný, nedělat nic je taky volba. No jednoznačně, je, jako, že, jednoznačně. Se všemi těmi důsledky. Se všemi, se všemi těmi důsledky. důsledky, přesně tak. Jestli mě něco něco naučilo uh, uh, naše, mé studium a předmět práce se skupinovou dynamikou, který teďka vedeme spolu, product placement, <laughs> tak uh, byla jako pojem nulová varianta. Jakože když věci zůstanou tak, jak jsou, tak mají stejně důsledky. Hmm. Tak to byl pro mě nějaký jako moment, který i facilitačně mě dost pomáhá jako říkat lidem, a tak jak to je, tak to může zůstat? Protože pokud jo, tak možná pojďme nevést tuto hmm. diskuzi. Jako. Tak. A zároveň, když jsem v nějakým konfliktu, že jo, tak to není, hmm. že já do něho nevstoupím. já vidím sem, já jenom možná jako dělám volbu v něm nic neříct. Mlčet. A to je nějaká volba, která má nějaký následky, stejně jako jakýkoliv jiný volby. Hezky. Šestka, ta je u mě mnohem méně oblíbená. Sejs. <laughs> Myslím, že jsteš na řadě se čtením. Dobře. <laughs> tak jo. Tak já chci přečtu. ty chceš se čtyři vysvětlit, že? Určitě. Mm, já jenom chci říct, že s ním mám problém. Máš s ní problém? Mm. Tak já ti přečtu a ty řekneš, proč s ním máš problém. Tak mm. princip číslo 6. Všichni lidé jsou schopni soucitu a empatie. Mm. Jako, když jsem na začátku říkal, že mi to přijde extrémně pragmatický, protože mě to na něco jako upomíná, celý, celý to desatero, tak tohle je jako princip, který ke kterému se vracím často a ne jako, jako mám dojem, že některý jako jinými jdou víc, ale jako tady sám sebe najdu někdy v situaci, že jsem v takové jako remíze. Jakože si říkám, no ano, tak asi ten člověk na principiální úrovni soucitu a empatie schopný je, ale já to nevěřím zrovna u tohohle, prostě zlouna, jakože hmm. tohle, tenhle mi dává zabrat. Jako to, hmm. to přiznám přes mučení teda bez jo, když si představíš nějaký takové ty jako ikony toho jako zla ve světě, nebo jak to říct, tak je, je těžký si představit, jako jakým, kde, kde, v něm je ten souci hmm. empatie. Jako ta, ta, definice, o který píše Miki, říká, hele, všichni máme schopnost empatie, a jenom ne v každé situaci víme, jak ji v sobě probudit trochu taková jako výmluva, jo, nebo něco to zní tak jako, no, jako dobře, no, tak někdo má schopnost empatie akorát je tak hluboko, že je to celý život neprobudí, no, možná, jo. No. Čověče, já si, jako když teďka, jako já teď aktuálně nejsem v tom stavu, že bych měl problém s tímhle, jako mně spíš přijde, že jsou nějaký kontexty, víš, jako že... Hmm. Jako ten člověk, který mě štve tím, že třeba, nevím, zařezává nějaký dobrý projekty dobře na univerzitě, prostě čistě proto, že prostě nevím, proč vlastně, protože na něho nejsem schopný se napojit, tak si myslím, že dojde domů, je milující manžel, strašně příjemný hmm. pán, co večer super supervéčů prostě a tak. Jenom prostě... V té práci to pro ně není přístupné. Tyhle kvality, důvodů. přesně tak, tyhle hmm. kvality jako neprojevuje tam, kde je, jo. Což není pro mě o to méně příjemné, nebo jako, že nic moc zajímavého to pro mě neudělá, když se potkáváme jenom v tom kontextu, jenom mě to trošku usazuje jako v tom a vlastně mám dojem, že se to postupně děje, někdy mě to trvá teda dlouho, ale jako prostě z těch jako nepřátel v mých očích jsou prostě jako lidi, se kterými velmi významně nesouhlasím, ale už jsou to lidi. A to je velký rozdíl ale. Strašně. Hmm. A já teda musím říct, že jsem, já nesnáším chodit po světě s vědomím, že mě někdo fakt jako štve tímhle způsobem, že nejsem tohle schopný vidět, hmm. že mě to otravuje život. Jako mě, ne tomu člověku. Mě to otravuje život. To mě neba. A je mu možná taky, akorát. <laughs> to chci si představit, taky to je. No. Když totiž, a teď jak, jak, to jako prakticky nasedá na spoustu těch jako věcí, co se vlastně učíme, co se trénujeme dělat v nenásilné komunikaci, spousta těch jako cvičení, co jste možná zažili někde na workshopu, tak z toho to vychází, protože já často říkám, hele, dávat empatii druhýmu je užitečný, mimo jiné v tom, že když někdo empatii dostává, tak pak jako to navyšuje jeho kapacitu empatii dávat. Jo, když se někdo cítí slyšen, pochopen a brán vážně, tak pak jako přirozeně mnohem víc stíhne k tomu snažit se slyšet, chápat a brát vážně nás. A, a pak to trénujeme, pak trénujeme jako dávat empatii, jako jak, jak, jak dělat empatii. No a kdybychom nevěřili tomuto tomu principu, tak bychom to nedělali, protože <laughs> pak by to nemělo smysl. Ne, protože vlastně si řekli, co? to nejde. Ten člověk hmm. na to nemá kapacitu. O toho člověka já empatii nikdy nedostanu, protože on to prostě nemá. Jo? Tak. A nejenom já, ale nikdo od něho hmm. nedostane. Jo, Ten princip nemluví o mně, ale mluví jakože o generální kapacitě k soucitu a empatii. Jo? Hmm. Hmm. Sedmý princip a předpoklad, ten je naopak můj z další z oblíbených, lidi rádi dávají a přispívají k radosti ostatních. A já rovnou chci dodat, jenom ať to teda nechám vyznít, lidi rádi dávají a přispívají k radosti ostatních. A to, co je pro mě důležité, je, když rozumí tomu, jak jejich akce jako vylepší svět mě nebo někoho jiného. Jakože pro mě a to, tohle teda zažívám velmi často i od lidí, od kterých se to nečeká nebo jako nemají tu pověst, že ve chvíli, kdy porozumí, což už je ten jako moment tý malý empatie, kdy, kdy porozumí tomu, čemu to přispěje, tak vlastně už to vyžaduje nějaký jako aktivní odpor nebo jako když je to něco jednoduchého, tak to vyžaduje prostě vlastně aktivní postoj proti něčemu aby nevyšli vstříc. Jo, že když jsme tady měli tu epizodu o prozbách, tak vlastně když dám jasný kontext té prozby, hele, já chci, aby jsme ten projekt dotáhli, mohl bys mi prosím tě dát realistický odhad toho, jako kdy se k tomu dostaneš, tak málo kdo má jako vědomou tendenci jako nedat realistický odhad, kdy se k tomu dostane, protože možná taky chce, abychom to společně dotáhli. Já, já řeknu, že já jsem, já jsem opravdu asi nepotkal člověka, jako ze zkušenosti, nepotkal jsem člověka, který by jako aktivně chtěl, aby věci nebyly lepší. My máme velmi různý názory na to, co to lepší znamená. Jo a zrovna v třeba v, těch, v tom klimatickém kontextu, tam to je hrozně moc vidět. A já se či, hodně potkávám s lidma z biznisu, s lidma, který mají různý názory na věci. Jo? A když si vezmeme takovou jako velmi kontroverzní věc, jako je prostě elektromobilita, jo? tak elektrický auta, jo? nebo tak teďka, teď jsem teda zaril jo? do toho, jako do, do jádra české společnosti. Ale když někdo říká, jako někdo říká, hele, chci si koupit elektromobil, protože tím pomůžu životnímu prostředí. Nepotkal jsem člověka, který by řekl, nekoupím si elektromobil, protože nechci pomoct životnímu prostředí. A to je k tomu jako, jako porozumění. Já teď neříkám, jestli elektromobil je dobře nebo špatně, to jsem nepatří, ale, ale, to není o tom, že by někdo říkal, jako já to nechci udělat, protože nechci způsobit dobro, já nechci přispět ostatním, ale to je proto, že já nevěřím, že tohle to přispívá. Hmm. Jo, nechci si koupit elektromobil, protože podle mě, nebo z toho, jaký mám informace, to není dobrá věc, to není to, co přispěje. A podle mě přispěje něco jiného a je potřeba dělat to, co přispěje. Jo, a že tady v těch kontroverzních tématech, tohle je podle mě hrozně důležité si uvědomit. Hmm jakože v těch tématech, co rozdělují společnost, že když má někdo jiný, velmi jiný názory na věci než já, tak to není proto, že on by nechtěl dobro. Ale my všichni chceme jako lepší životy pro sebe a pro ostatní, velmi přirozeně. To říkáte na ten princip. Ale my se nepotkáváme, na, my nemáme často zhodu na tom, co toto to dobro je. Co to, co to hmm. no, nebo jak co, ho způsobí. Jo? Jo. Jako, co, jo. jestli tohle je ten dobrý prostředek. Hmm. Um, a, a to ještě, už jsem dlouhý, ale chci to doříct, jo, že mám dojem, že to je Hrozně tohle uvědomění je pro mě důležitý v tom, že to přenáší potom diskuzi o relevantních tématech, o kontroverzních, ale relevantních tématech, na, na, na jako lepší úroveň. Hmm. Že já se k tobě potom nestavím jako k člověku, který, tak ty jsi úplný magor, protože ty prostě nechceš dobro, tobě nezáleží na životním prostředí. Ale stavím se k tobě jako člověku, v který, hledám, oběma záleží na něčem dobrým tak pojďme teda proskoumat, jako, co je to dobrý, který chceme způsobit a pojďme se bavit o tom, co to, co to způsobí nejlépe, jako, co teda, jaký strategie můžeme použít, abychom se k tomu nejvíc přiblížili. A to už je prostor konstruktivní debaty, tam se můžeme opírat o data, tam se můžeme vyměňovat názory, tam můžeme věci testovat, tam si můžeme jako obohacovat navzájem. Ale není to rozhovor mezi dvěma nepřáteli. Je to rozhovor mezi dvěma lidmi, kteří jako proskoumávají ten nejlepší způsob, jak, jak to přispění udělat. Jo a moc krásný umění je umět ty rozhovory z toho já versus ty přepínat tady do toho, co já, co ty, jak to vidíme a případně jestli se někde potkáme a pokud se nepotkáme, tak vlastně se furt musíme rozejít jako nepřátelé a právě s tou představou ty seš debil, ty seš debil, ale s tím, hej, to je prostě člověk, co to má hodně jinak. Hmm. Hmm, tak já budu hledat jiný strategie, jak naplnit svoje potřeby, než spolupracovat s tímto člověkem, skrz kterého to prostě neprojde. Hmm. A, a je to fajn. Já na mě osobně, kdybyste mě někdy potkali, vždycky, když mi vysvětlíte, proč vám to udělá radost a co přesně chcete, tak se setkáte s 99,9% šancí, že pokud to jenom trochu jde, tak já tomu vyjdu vstříc. A hele, a všichni to známe, jako jak příjemný je někomu dát dárek. To je tak krásný pocit, jako způsobit někomu radost. A to, co ty říkáš, je tak hustý nástroj, kterým můžu ostatním dávat. Jako, když si říkám o to, co chci a jak mi to lidi mají naplnit, tak já tím dávám tak krásné dárky svým okolí, protože já jim umožňuji zažívat tuhle tu radost, kterou všichni známe, tu radost zdávání dárků. asi existuje i nezdravá míra tady toho, ale... <laughs> ale jako, jo, taky bych se připojil tady k tomu, ale hmm. když víte, co po mně chcete a co vám to přinese, pojďte mi to říct a já, já pravděpodobně mi tím uděláte radost, protože já budu mít radost, že jsem vám udělal radost. Jo, a navíc vám pomůžeme naplňovat potřebu přispění. Přesně. Co osmička? Osmička, princip číslo osm. Je jich deset, to jsi říkal na začátku, já to možná připomínám v téhle fázi, takže máme před sebou poslední tři. Ve vztazích bývá naplnění potřeb vzájemně závislé. Co je tím myšleno? Existuje spoustu potřeb, které si dokážu naplnit sám, prostřednictvím vztahu k sobě, k nějakým prostředí, skrze možná spiritualitu, skrze nějaký moje vlastní individuální strategie. Když si chci odpočinout, tak možná stačí, když se vyspím a nikoho k tomu nepotřebuju. Ale existuje řada potřeb, které jsou jako vztahový, který, který, kde vlastně potřebují druhý lidi a ještě k tomu potřebují druhý lidi v určitým stavu nebo v kontaktu s tou stejnou potřebou, aby. Aby ta moje potřeba byla vlastně naplněná. Jakože když, a co to typicky potřeby jako když chci zažít sounáležitost, hmm. lásku, blízkost, dotek intimitu, intimitu sdílení přesně. Hmm. Jo, tak většinou k tomu potřebuje druhý člověka, který je naladěný, takže se že to můžeme spolu zažít. Hmm. Přijde mi jako jiný typ odkazu tady na to, že ve vztazích bývá naplnění potřeb vzájemně závislé, je to, že jenom zase taková jako banální situace, jo, ale tak ty jsi prostě sám doma, jsi strašně spokojený, prostě si tam máš jako dobrý den, tvoje pocity ti říkají, že tvoje potřeby jsou naplněné, tak jsi tam sveguješ doma a prostě přijde ten tvůj milovaný partner domů a očividně je prostě smutný a rozložený. a v tu chvíli je jako velmi náročně pro mě si představitelné, že se na mým jako svegu vůbec nic nezmění. Asi mi by to bylo Trochu jako divný. <laughs> jo. Jako už jenom čistě proto, že můj jako zájem a potřeba sdílení a intimity a nějakýho jako podpory vzájemný, mě vede prostě k tomu, že se stávám, dostávám do kontaktu, což to je zase to connection, o kterém tady mluvíme, dostávám se do kontaktu a prostě mě to nějakou vlivní. Já se nestanu smutný, jenom protože ten druhý jako je smutný, ale jako budu ovlivněn. Hmm. Nejspíš proto, že do té doby moje potřeba podpory například nebyla vůbec aktivní, ale najednou je, protože to je prostě pro mě signál, že ten člověk přichází a tím pádem najednou se stane aktivní nová potřeba, tím pádem se pro mě trochu promění večer a tak dál. Jenom mě na tom přijde vlastně důležitý a hezký si říct, že tohle je to vzájemné provázání, o kterém jsme mluvili, no. že někde v srdci nenásilí, což dneska jsme úplně v srdci nenásilky a nenásilí, je to consciousness of interdependence, to vědomí si vzájemného provázání. A ono to není jenom jenom ve vztazích, že ono, jako ta interdependence, to je fakt jako prolíná všecko. Jo, když si vezmu, když já ráno vylezu z domu, tak to, jak ta ulice vypadá, jak to město kolem mě vypadá, jaký lidi tam potkávám, kolik je tam aut potkávám, kterým se čadí z výfuku, nebo, nebo jsou hluční, nebo nejsou, nebo něco, tak to prostě ovlivňuje moje, moje potřeby. Jo? Jakože já jsem provázený s tím prostředím, máme na sebe vliv, takže to, to, jako spousta, spousta z toho tak prostě je. A zase mi přijde, jo, když už ty začneme ty principy na sebe vrstvit, jo. když vím prostě, jak se mám, tak o tom můžu dobře komunikovat s těma druhýma, hledat ty společné strategie, dívat se na ty potřeby, můžeme dělat volby, jestli se o tom, když si vezmu ten příklad, někdo přichází smutný, já jsem doma veselý, tak můžeme udělat volbu, jestli se o tom chceme teďka bavit, jo. jestli náhodou prostě je teď ten dobrý moment, jestli náhodou moje podpora teď nebude vypadat tak, že já si budu furt swegovat, protože tomu druhému vlastně možná udělá radost vidět někoho, kdo je v jiném rozpoložení, jo, než hmm. někoho, kdo prostě s ústaraným obličem přiklekne a řekne, Ježíš Maria, co se ti stalo? Jo, a možná, že ten druhý si řekne, hej, vlastně buď veselý dál, to, tam mě pomůže být. Jo, a jenom jako, že pospojovávám ty jednotlivé principy k tomu, proč mi pak přijde pro tu praxi, jako užitečný se po nich svést, po těch jako jednoduchých klejmech, protože mě Upozorňují na nějaké rozměry situací, které bych možná jinak opominul. Hra hmm. číslo 9 je kontroverzní pro mě, se přiznám. Taková Konečně. Těžký, takový Sklo, jako. Takový ah. V pohodě. Ké bez názoru, že? <laughs> to nikdy. <laughs> hmm? Tak ho přečti. Existují cesty k naplnění potřeb všech zúčastněných stran, jen je někdy nevidíme. Kde je tvoje kontroverze? No jak jsi říkal, že některé z nich jsou provokativní a že to máš rád, tak tohle je přesně ona pro mě. Jo, jakože, hej, tyjo, fakt existují vždycky strategie, které naplní potřeby všem. Je, jako jen někdy, až si říkám, není to takový jako výmluvný, že jako jen ne, někdy nevidíme a prostě nikdy je neuvidíme a nikdy jsme je neviděli, ale, ale teoreticky ty jako strategie existují. Protože, jakože tak, tak jak to reálně zažívám, tak... Jako zažívám situace, ve kterých se prostě mnohdy jako nepovede naplnit potřeby všech účastněných stran přes veškerou snahu všech zúčastněných stran, hmm. jo, že i přesto, že máme opravdu konstruktivní dialog, opravdu jako vzdílíme, víme o těch svých potřebách, tak se to prostě nepovede. Hmm. A teď tenhle ten princip, jako co mi to teda říká? Jako říká mi to, že jsme teda neschopní? <laughs> že, hmm. že jsme teda jako nebyli schopni najít to, to, řešení, jak naplnit potřeby všem, i když ono vždycky existuje, tak, tak, to, je, to je proto na mě takový... Jakože myslím si, že určitě má se za to snažit, ale, ale fakt si nejsem jistý, jestli to tak opravdu je univerzální. No. Já s ním jako paradoxně problém nemám, protože mi taky přijde jeden z těch kontrovertních. Mě jenom mnohem víc jako mně mnohem víc zve do světa nějaké jako fantazie, až jako, hmm. jako lehkýho fantastična typu, jako lehkýho nereálna. A pro mě zejména třeba s nakládání se zdroji, víš? No, no, tak určitě, že jako, přesně to kam říct, no, no, jo, no. Jo, že Když do to, to, to přidáme jako zdroje, typu prostě, kolik na to máme času, kolik na to máme mentální kapacity, kolik na to máme energie, kolik na to máme peněz, kolik na to máme kompetencí, kompetencí, kolik na to máme mědi, <laughs> kdo? Prostě kolik, kolik jako na to máme továren, který to umí vyrobit, kolik na to máme polí, na kterých to vyroste. Jo, tak, tak tam mně přijde, že no. Těžko se hledají strategie. Mě na tom přijde strašně zajímavý, jako proč mi to baví, jo, ten mm -hmm. princip je, když se moje mysl začíná zavírat do buď a nebo, tak tohle mě vždycky, jako minimálně, i když tu strategii nevidím, tak mě donutí říct, jako vidím možnost A, B a nebo nevím, ale neříkám nebo není. Jako pro mě ja, je zajímavý, jako být s tím nevím, protože jednak možná někdo ví, možná někdo někde ví a možná v budoucnu budeme vědět. Jako, a přijde mi, jako teď, jako vím, že to trochu, jako že to nějak nerozporuje to, co říkáš ty, že mě to, jako že to trošičku výmluvně zní. Mně to jenom pomáhá nepřemýšlet jako v nějakých dualitách. Ja, že to, tom, vlastně drží tvoji otevřenost vůči hledání řešení, který teď nevidíš. A vůči pak principu číslo 10, <laughs> eh, o kterém jsme ještě nemluvili, hmm. ale jako i mně to přijde, že mě to baví na té imaginativní úrovni. Jakože když chci někdy udělat nějakou vizi světa, nebo kdokoliv, podle mě kdokoliv, kdo chtěl nějakou vizi něčeho, tak musel přemýšlet nad věcmi, které ještě neexistují a neumí si je představit. A možná pro ně nejsou zdroje. Příklad, jako když jsme se teďka angažovali prostě v nějakém školství, jo, nebo v něčem, tak jako existuje nějaká představa toho, jak to má vypadat a my víme, že nám na to chybí lidi a víme, že nám na to chybí finance, ale to, tě, jako to na, jako nás nezastavilo a já si myslím, že to je užitečný, že nás to nezastavilo přemýšlet nad tím, jak by to vypadalo, kdyby, to bylo jako, kdyby tohle bylo hotové, protože pak najednou můžeš vykreslit ten obraz, za kterým třeba jako postupně nastřadáš jako podporu, ať už politickou, finanční nebo jinou, která jako postupně ty věci může posouvat. Hmm. Akorát, kdyby se seknul na tom, že neexistují cesty k potřebí, naplnění potřeb všech hned, protože právě ty zdroje, Takže to podle mě nepustí za ten jako rámec té jako imaginace. To mi dává smysl. Jako, když, když si tenhle ten princip vezmu ne jako uh, univerzální hlubokou pravdu, ale jako něco, něco, jako přesvědčení, který neopustím, protože neopouštět toto přesvědčení mě přiměje nepřestat hledat, tak to, to je hodně užitečný. No. No a neopouštět tohle přesvědčení si myslím, že platí pro celý to desatero. Že hmm. to, to je jako vlastně, to je ten reminder, to je těch jako deset bodů, který prostě Miki vybrala z oporou o Segru Inbal a řekli si, <laughs> hele, na tomhle to stojí, jako všechno ostatní buduješ na tomhle tom a kdykoliv si můžeš podle pravidla číslo pět, jako volba je tvoje, můžeš se rozhodnout to nedělat hmm. a zároveň tím pádem to jako neděláš taj jako na tom, jako akorát ti to pak přesně, jak jsi říkal na začátku, nebude fungovat. Hmm. Nebude to pro tebe teďka dostupný. A možná pro tebe někdy bude příjemnější si říct, jinak to nešlo. Hmm. To, když se o tom tak bavíme, tak mi to úplně mění pohled na ty principy. Takový lingvistický žerní, mm, který mm, pokopíte mm. za 20 vteřin. Mm. <laughs> Protože um, bod číslo 10 a princip je lidé se mění. A to je poměrně kontroverzní. Já znám velkou spoustu lidí, ale opravdu velkou spoustu lidí. Jejichž jako baseline, jejich základní nastavení je lidi se nemění. Hmm. Dokonce si myslím, a teď možná mě opraví jako odborníci mezi vámi, že to je něco, o čem se jako diskutuje i třeba v psychologické vědě. Že to jako nemám dojem, že by to bylo rozřešený téma. Možná jo, klidně mi napište. Rád to budu vědět. Jo, ale jako to, že, že některý přístupy třeba psychoterapie jdou víc jako k tomu, hele, člověk, člověk se mění. Sou Jsou věci, které se můžou změnit a některé přístupy jsou víc k tomu, hele, jako jsou některé věci, které se vlastně moc nemění. Jo. Jo, takže tohle, je to v tomhle kontroverzní a zároveň ta tenhle mám moc rád, jako v praktickém využití ho mám moc rád. Hafo, já úplně miluju, jako mě fakt baví, že ta, tím, že se, neří, tím, že se řídíš podle potřeb a tím, že strategie má naplňuješ potřeby, ty potřeby ti zůstávají po celý život, ale ty strategie můžeš měnit, tak tím pádem podle mě to je jako perfektní k tomu, aby se nezavřel do nějaký blbosti na celý život a dělal to jenom, protože jsi to dělal vždycky. Hej, tohle je pro mě úplně vzkaz, který bych světu vtloukal do hlavy. Jo, jakože dovolme si sakra sami sobě a ostatním se jako měnit. že, že jako kolik jsem potkal situací, ve kterých jako já Radši než abych přiznal, že jsem změnil názor, nebo nedej bože, že jsem se mýlil, nebo jsem něco viděl jinak, kvůli nějakému jako mýtu konzistence, kvůli tomu, že prostě já, abych byl cool, tak pokud jsem nějaký názor řekl před rokem, tak si za ním budu stát, i když prostě celý svět mi dokazuje, že, se, že to prostě je jinak, tak já přece nepřiznám, že jsem změnil názor. Hmm. A okolik je to, jako, a je to jednodušší a hezčí, když jsou lidi flexibilní a dokážou říct, aha, já jsem před týdnem něco tvrdil, ale mezi tím jsem získal nějaké nový informace a teď si to myslím úplně jinak. Hmm. Jako dovolit tu změnu, přijm, tím přijímním do svého života. Já od, od Jana Nehyby si nesu jedno z mouder, který on tak trousí prostě náhodně, když jde kolem. A myslím si, že to byl on, který někoho citoval, když říkal, držme své potřeby pevně a své strategie lehce. Hmm. A to, to, co říkáš, mě přijde, že jako... To, kde bych si přál svoji konzistenci a i konzistenci jiných lidí, je v té snaze naplňovat potřeby nás všech na maximum toho, co tedy je, včetně toho světa. V nějakých hodnotách. A tam mě jako přijdeš, ta konzistence je vlastně super. Ale to, jak to přesně bude vypadat a to, jaký je moje přesvědčení, jako moje přesvědčení před desítiletí a teď je třeba úplně jako jiný, a já to považuji jako že ta konzistence, která říká přestože se mění celý vnější svět, přestože se měníš ty, přestože se mění možnosti tvýho těla, zůstávat konzistentní, to znamená dělat a říkat to samé. Mně přijde, že není definice nějaký jako ctnosti, kterou bych si říkal jo, tak to přináší do světa kvalitu. Není to živý, že jo, je, no, je to je to živý, to vlastně je to odpojení. nějaký odpojení, jako, že mně to přijde jako nějaký znak nějakého odpojení a teď nevím, možná soudím příliš přísně. Ale vzhledem k tomu, že já mám problém s bodem 6, že všichni lidi jsou schopni soucitovat empatie, tak možná, možná jsem se tady chytil do vlastní pasti. Jo, ale hmm. mám to tak, no. Vlastně mi to přijde, jsou to pro mě jedny z těch nejnáročnějších konverzací, když vnímám, že v tomhle hodnotovém rámci se lišíme. Já vlastně kde co dokážu jako přejít kde jak, ale tohle mě jako přijde, že tady je to pro mě složitý, hmm. když prostě někdo je jako vždycky se dělal jako vždycky a vždycky se tak má dělat, protože prostě to je tak správně, tak to vychází z tak jiných předpokladů, než je těchto jako deset, podle kterých se snažím jako jet já, že, že hledat k sobě cesty jako bývá spíš náročnější a spíš ty propojky jsou menší než hmm. větší. Jo, já tohle fakt mám rád. Já jsem mluvil o té praktičnosti, že opravdu mám jako za sebou tolik konverzací, které byly vlastně o tolik jednodušší tím, že mi někdo řekl: Ale ty jsi přece udělal tohle. A říkám: Jo, hele, no teďka, teďka zpětně vidím, že, že to bylo špatně, teď jsem změnil názor, teďka bych to udělal jinak. Takže fakt jako dovolit, dovolit si vývoj, dovolit si. Jakože vnitřní změna není hamba, ale hmm. je to prostě. Je to, je to pro jako nějaká flexibilita, i, i ta názorová. Jo, tak jsem si něco před rokem nějak myslel, teď si to myslím jinak, to je super. To, hmm. to je super, to znamená, že žiješ, to znamená, že jsi jako nezatvrdl. Obnovuješ se. Obnovuješ hmm. se, přesně. A, až si říkám teďka, jako kolik bychom našli našeho vývoje v tomhle podcastu, víš, kdybychom si to pustili ty čtyři roky zpátky. Co, ne, je technologického teda. Nejenom technologického, ale i co jsme, co jsme jako říkali. Vlastně hmm. si myslím, že kdyby někdo udělal jako analýzu toho, co jsme, to jsme kde tvrdili, tak věřím, že by tam byly věci, které si můžou protiřečit. Jo, jo, jo? jo. To, je, to, je jako v jednom momentě mého života, tohle je jako moje obava. Jestli jako já svým kontinuálním vývojem jako nebudu vidět radikální změnu, ale někdo, kdo hmm. přijde po deseti letech, řekne, hej, ale to je úplně jinak. A já si řeknu, hej, asi jo, ale ty jo, teď se jenom obávám důsledku, který to má, ale. No, nějak mě ta cesta baví. Jakože přijde hmm. mi, že to je hodně pak jako živý život. Jo. No ve spoustě věcí. Jako, jak, já se naopak jako, k jak tomu přistupuji, když se někdy přistíhnu při tom, že jsem přišel na neměnou pravdu. Tak začínám být trochu nervózní, jakože hmm. se snažím z toho být. A, a ono se většinou pak jako časem ukáže, že je zase tak neměná možná není, že, že má nějaký další hmm. odstíny. No. Co ovšem neměná pravda je? je desatero <laughs> principu a předpokladu praxe nenásilí. Které existuje, to je objektivně, Které objektivně existuje a vy se subjektivně můžete uh, rozhodnout, jestli uděláte tu chybu, že ho nebudete následovat. <laughs> a nebo změníte názor. A přesně tak a budete, ho, budete se snažit v něm rozvíjet. Konec randy je o vážných věcech. Pojďme prosím skrnout to desatero. Můžeme se střídat jedno po jednom. <laughs> no jedno po jedno, jakože budeme číst pořád okolo číslo jedna? <laughs> Určitě. <laughs> tak jo. Takže první princip. Lidé touží po stejných kvalitách a sdílí stejné potřeby. Druhý princip. Vše, co lidé dělají, jsou pokusy naplnit potřeby. Princip 3: Pocity a emoce ukazují na to, zda prožíváme své potřeby jako naplněné, či jako nenaplněné. Čtyři. Nejpřímnější cesta k vnitřnímu klidu vede z sebe napojení. Pět. Volba je vždy na nás. Šest. Všichni lidé jsou schopni soucitu a empatie. 7. Lidé rádi dávají a přispívají k radosti ostatních. Osmý princip. Ve vztazích bývá naplnění potřeb vzájemně závislé. Číslo 9. Existují cesty k naplnění potřeb všech zúčastněných stran, jen je někdy nevidíme. A desátý princip. Lidé se mění. Přátelé, vy, co nás sledujete na Patreonu, tak můžete jako bonusový materiál tenhle ten seznam očekávat ve vašich schránkách e-mailových, protože my to zase samozřejmě nějak zpracujeme, jak textově, tak graficky a můžete si to doma vytisknout, dát si to na nástěnku a pak s tím dělat cokoliv budete chtít. Třeba, třeba to, po sobě, nástěnky. třeba to po sobě házet. Lidé <laughs> se mění, No děkujeme. tak jo, tak tohle byla první epizoda naší podzimní série, respektive série, která začíná na podzim a pravděpodobně bude zase končit příští červen či červenec. My vám moc děkujeme za poslech, děkujeme vám za kontinuální podporu a fanouškovství, moc si toho vážíme. Pokud se vám podcast líbí, nebudeme se zlobit, pokud ho doporučíte někomu, kdo ho ještě neposlouchá. Tohle byla taková helikopterová, řekl bych, epizoda. Ona je dlouhá těmi deseti body. A zároveň, kdyby se vám některý z těch principů líbilo, kdybychom rozpracovali na delší časové ploše, což si myslím, že toho schopní jsme, a některé z nich už jsme teda rozpracovali, jak jsem se snažil rozpostovat, tak nám určitě dejte vědět, protože my máme nějaký nápady, ale zároveň hmm. vždycky rádi následujeme eh, jednak poptávku a naši flow, protože i to je konec konců součást toho, o čem jsme se dneska bavili, vlastně nám moc nefunguje když si dopředu dáme 10 epizod, tak jak půjdou za sebou. Spíš nás baví, jako se bavit o tom, co potkáme, co nám přijde živý, protože pak v tom právě je ten život i pro nás a máme dojem, že vlastně i relevance pro vás. Tak jo, my se s vámi dneska loučíme. Mějte se krásně, ještě jednou děkujeme za poslech a přejeme vám moc příjemný podzim. Ahoj.